Bengi, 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 teď ne. Dobrý, dobrý. Nevadí, Smeku, nevadí. Dobře, dobře. Dobře, Pišáku, zůstane odražený trošku, zůstane odražený. Šitý zadu, Smek prodlužuje, pojďme. Gol. Kubo, tak? Tak bys měl být správně, to ti nemůže upít takhle. Davide, máme pět piv, bro, jo? Jo, tak to je super, fakt. Viděl jste to, jak zlíka kopnul? Pojďme, kluci, dobrý, pojď. Pojď, nevadí, pojď, Laničku, pojď, dobrý, nic se neděje, pojď. Kresi, pojď mu, stojí, nabídni se. Dobrý balón, dobrý balón. Dobrý, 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 pojď, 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 pojď. Dobrý. Krásnej, pojď. Dobře, dobře, Tome, dobře. Pěkně, Tome, pěkný centřík, Kubiku. Nevadí, nevadí, radíme, dobře. Kusil to, dobrý, pojď. Otoč, otoč. Marčo, nemáš na varu? Davide, nemáš papírovka psíky? Ne, tady nemám, bohužel. Je 16. Budu nový motor. Radíme, to musí vodit dřív, on tam stojí, on tě bude vodit do nohy, on zastaví, čeká, až tam přijde naši hráči. Pojď si ještě, pojď, pojď, pojď. Halo, je Anna Poreza. To je, my jsme se nás hodili špatně, Krenio, vy teďka totiž máte ty, který nejvíc zřete u sebe. No a co, to mě nebrání k tomu, aby ho vzal. Kdyby byli dělat, musíte být zřešit. Dobře, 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 nachystaný, škoda. I vy máte kapesník, Krenio. Já jsem zase pod palbou. Pod palbou bací. Jo,
pamatovat. Ty pičo! Vyšel skočil. To je na to fixu, a to tam fixu lesí. Čeřeňu. No, no, pojďte do toho. Ale ty se musíš dívat na to. Já si myslím, že to bude hrát tam. Nemyslí a dívej se na malo. Hej, smeřujte balón. Jste za náma k míči. Smeku, ale to sklidní a neboč to. Jak je rádi, opo? Pojď to řez, pojďme jezdit po trvaně. Čidiš, běj na prostředek, Tome. Je tady pořez, tak běj na prostředku. Nebuď to tady přičnout to lanty lajny. Vám tady sedm, je to na to. Bez růst. Dengel se posrán. Hej, kdyby ho tady viděl, tak by dostal počínat. Co možná, že tam je zeskovaný? Pojď, pojď, Slame, pojď, půjde, pojď, zakonči to. Ale pěkný, pěkný chlapi, to Jano. To Jančo, pěkně. A to dej gól a radíme. Radíme, dobře. Lajna, lajna. Dobře, pojď, pořez, pojď. Ještě, ještě, ještě to spíš. Dobře, dobře, ladičku, dobře. Radíme, ty zůstal stát. Pěkně, pěkně, chlupí, Tončo. Hezky! Radíme! Radíme! Zajď ti o to kopce, kurva, nastřel to trošku! To nejde, nebo co? Dobrý, další tak. Hlavou, no. Škoda. Už vyšák, dobře. Druhá, úplně druhá, tak. Pěkně, pěkně, Honzi. Jedku, musíš jít proti míči. Zolvej toši, maj balón, Mišáku, pojďme. Nehlejte na to. Jo, no.
Zbytečný, radíme, škoda, když já mám balón. Pojďme neustále, zároma myči. Tam jste dva zbytečně, pořez. Ladičku, běž hodně. Ty vole. To je zbytečné, ne? Za 40 metrů zeď. Dobře, dobře to mi, pěkný to bylo. Pěkně, pěkně, pěkně. Dostupte ty hráče. Ryšáku, ven ty hráče. Goďa se třeba posunul dopředu. Už je celou vykud. Já on zase tak... Posit. To nebylo, to nemohl bývat. Zachy, cukni si trošku, probalou nějaký, rozběhněte se, smeku. No, nechá to zpracovat. Vyšáku, ty to musíš podržet, to je špatně, ale... Samé, samé, pojď, Samé, pojď. Pojď, hej, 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 nic, Samé, za tím běhá trošku. Neodkopneme, to neumíme odkopnout balón pryčil, a ten balón letěl až na druhou půlku. Vengi, ten odkop kurva musí letět až na rovej praporek. Pozor. Pojď, pojď, to stíneš. Hoši, ale pojďme rád. Máme hraje, že tady to musíš stát, ten balón tam letí.